to je video. A tu je laser, ak by sa trval, hej? Čau. Na začátek, proč to celé vůbec vzniklo? Já celkem často dělám PPC audity a zhruba tolik času mi trval normální PPC audit pro středně velký účet. Jako správný PPC specialista jsem to chtěl zoptimalizovat, tak jsem strávil dalších 60 hodin tím, že jsem se učil dělat AI audity. Ale ve výsledku teďka dokážu udělat audit od začátku do konce za 120 minut, nebo za 2 hodiny. No a z těch 8 hodin mi zbývá dalších 6, abych se mohl věnovat jiným věcem. To si fakt nemůžete představit, co byste dokázali udělat za 6 hodin. Na Slovensku třeba dokážete ujít takovou vzdálenost s nejvyšší povolenou rychlostí chůze. To znamená, že se dostanete třeba, budete objevovat krásné Slovensko, tak se dostanete do Banské Štiavnice, to vám zabere jenom 2 hodiny. Takový zámek tam je krásný, nebo můj absolutní favorit je Světý Anton, a tam se dostanete za 4 hodiny. Takhle to tam vypadá. Pak se můžete naučit dělat halušky, nebo se naučit slovenskou hymnu. Podle Gemini vám to zabere 45 minut, takže se to můžete naučit tak 16krát. Za mě paráda. 1 audit versus 16krát slovenská hymna. No a teďka, jak na to? Já jsem si poslední dobou všiml tendenci, že lidi často přistupují k umělé inteligenci jako k soběstačné jednotce, která všechno udělá za vás. Bohužel to tak není. Já bych spíš popsal AI jako vašeho juniorního kolegu, kterého musíte všechno naučit, všechno mu vysvětlit, dát přesný plán a potom vám to dokáže doručovat výsledky. No a jak to teda dělám já? Už jsem se představil, jsem Anton, jsem z Majery, což je agentura Performance Pod, která je součástí Proficia. A tohle celé by nevzniklo bez mýho kolegy Prokopa, což je můj asistent, můj pal, můj homie. Takže s ním pracujeme takhle krásně v tandemu. Já jsem udělal takový network, jsem si říkal, že zkrátky frčí. Takže jediné, co budete potřebovat na audit za 120 minut, je KMVME. Co to znamená? Budete muset dát dohromady kontext metodu, si ty data validovat, zapracovat na memory, pak si povíme, co to všechno znamená. A samozřejmě do toho musíte zapojit svoji expertízu, protože asi každý dokáže si stáhnout Claude nebo nějaký další vaše oblíbený AI nástroj, ale ten výsledek se liší od toho, kolik do toho dáte expertízy. Dobře, tak pojďme teda na první fázi. Dáme dohromady nějaký kontext pro Prokopa. Na začátku je potřeba si uvědomit, že fakt byste neměli šetřit čas na nějaký úvodní analýze, protože ta půl hodina, co tomu věnujete, tak vám pomůže získat 70% nějakých cenných insightů, co pak můžete předat na klienta. Takže klidně si na to prostě můžete vybouchat všechny svoje limity na tokeny. Za 5 hodin se vám to updateuje a pohoda. Většinou napíšu jenom nějaký jednoduchý prompt, který mám většinou připravený. Tohle jsem ukázku udělal pro jeden český pracovní portál a tohle všechno by to mělo obsahovat. Ale podíváme se radši na výstupy. Takhle nějak vypadají. Takže prostě, nevím, během té půlhoďky předpokládáme, že jsem vůbec nic nevěděl o tomhle klientovi a zjistil jsem, že má třeba takové produkty a služby, kolik to stojí, pro koho to je a tak dál. Cílové skupiny, tady to je celkem spot on, jsem vždycky překvapený, jak Prokop to dokáže skvěle nadefinovat vždycky. A dál konkurenční prostředí, jak se lišíme a tak.
výhody, nevýhody, takže v podstatě taková mini svodka, na kterou se Prokop může vždycky odkazovat, když nebude vědět, jestli tento vyhledávací dotaz je relevantní nebo není relevantní. No a pak nějaké další softovější věci jako positioning a třeba trendy v tom odvětví. Tak. Občas za váma Prokop přijde a poví, no tohle je prostě JSON heavy stránka, nevím, co to znamená, ale prostě to nemůžu scrapovat, to prostě nejde. A většinou to tak není, respektive vždycky se můžeme nějak probojovat k tomu výsledku. Můžete na to využít cokoliv, ať už nějaké rozšíření do Chromu na scraping, nebo si jenom udělejte screenshot celé stránky a pošlete to Claudeovi a dokáže vám to udělat celkem pěknou analýzu. Tohle jsem dělal z Google Ads Transparency Center. Jenom jsem tam hodil screenshot a celkem dobře mi to zanalyzovalo, jak komunikuje Vodafone. Tak. Ale kdybyste chtěli využít nějaký další nástroj, tak teďka ještě mám celkem dobrou zkušenost s MCPčkem od Microsoft Playwright. Tady jsem mu zadal nějaký úplně stejný prompt a dal mi tady nějaký komunikační pilíře, klíčová sdělení, příklady těch konkrétních textací. Takže si to můžu rychle prohlédnout. Komunikační témata. Tohle mi všechno udělal ten Microsoft Playwright. No a když máme všechny tyhle informace, tak neměli bychom to jenom si přečíst a někam zahodit. Měli bychom si ty všechny informace ukládat, aby Prokop s tím potom mohl pracovat. Já používám MD soubor, do kterého toto všechno shrnu. Když máme prozkoumaný biznis, takže jsme měli v podstatě s Prokopem takovou úvodní schůzku, kdy jsme si řekli, tak budeš pracovat na tomhle klientovi, dělat tohle a tamto. Teďka budeme zadat zadání. Můžeme to udělat dvěma způsoby. Buď mu prostě dáte brief na ten audit od klienta, co jste dostali, nebo když ten brief nemáte, tak prostě pošlete nějaký předpřipravený prompt, se kterým prostě budete zvyklí potom pracovat. Tam mu dáte easy zadání, potřebuju audit, PPC aktivit, co zanalyzovat a tak dál. Kdyby mu něco chybělo, tak se vás na to určitě zeptá. Vznikne mi z toho zase soubor se zadáním a tohle si všechno sbírám do své sbírky. Metoda. Specialista jsem tady já, takže já prostě můžu říct Prokopovi, jak má pracovat. Jedna věc, na kterou jsme určitě všichni přišli, že prostě Prokop není kalkulačka, neumí správně počítat, nedej bože, kdybyste potřebovali vypracovat nějakou detailnější analýzu, tak vždycky byste na to měli využívat skripty, jinak to začne halucinovat. Další věc, kterou si můžete pomoct, jsou nějaký databáze promptu, toho je prostě plný rinkáč. Já to většinou používám na takový PPCčkářské evergreeny, co je dobré, co je špatné. Prostě si dokážete mega ušetřit čas. Tomu taky klidně dejte. A případně časem vám začnou vznikat různé skilly, takže když se vám něco jednou povedlo, tak prostě poproste Prokopa, ať si to napíše a aby to bylo využitelné příště. No, takže si budujeme takovou knowledge base. Ale na úrovni projektu taky máme soubor, ve kterém máme sepsané, co všechno teda můžeme použít. Tak. A velmi důležitá část validace. Většinou je to takové otravné, ale je na vás, jak si to uděláte. Jo? Takže já třeba vždycky dělám to, když dělám nějakou analýzu klíčových slov, tak vždycky chci, aby mi tam dal příklady těch klíčových slov do nějakého dropdownu, nebo dal součty celkových hodnot, abych si byl schopný rychle zkontrolovat, validovat, jestli to všechno spočítal správně. Memory. Velmi důležitá část. Předpokládám, že se vám všem stalo, že prostě jste chtěli udělat nějaký úkol, furt se tam opakovaly chyby,
nakonec se vám to povedlo, tak jste šli dál a pak se vám stalo to, že to chybu zopakoval. To je jako zopakovalo. Já používám self-improvement protokol, kde mám pro Prokopa v podstatě definované, že si má dokumentovat všechny svoje lessons learned. Je na vás, jak si to definujete. Zase určitě najdete spoustu těch protokolů na internetu. Já tady mám kousek ze svého. Takže všechny ty lessons si zapisujeme do souboru memory. No a jelikož jsem říkal, že AI je prostě váš juniorní kolega, opravdu, kterému musíte všechno říct a je tam potřeba vaše expertíza, tak já většinou udělám to, že si jenom v rychlosti projdu účet, podívám se, co se mi tam nelíbí, co se mi tam nezdá a jenom dám pár poznámek, co určitě nesmí přehlednout v rámci toho auditu. Taky můžete určovat priority, ať už v rámci nějakých kategorií a tak dále. Takže z toho vznikne další takový vodítko. No a fázi 1 máme hotovou, to je v podstatě ta největší nebo nejdůležitější a nejtěžší fáze. Můžeme jít dál. Musíme si sednout s Prokopem a pořádně naplánovat, jak tu práci uděláme. Nemělo by to být tak, že prostě mu řekneme, tak si to naplánuj a dobrý. Vždycky, když jsou nějaké komplexnější tasky, tak to rozdělit na menší subtasky, aby se nám pak jednoduše debugovalo, vyřešit, jestli náhodou nechybí nějaký data, vyřešit scope of work, to znamená, jestli se má dívat na konkrétní kampaně, konkrétní skupiny kampaní, produkty a tak dál. Určitě se ujistit, že jste se pochopili s KPI, a tak dále. Prostě všechno naplánovat a musí vám vzniknout roadmapa, celá roadmapa. Takže když pracujete na nějakých komplexnějších projektech, ta roadmapa opravdu hodně pomáhá. Tu máme vždycky uloženou jako pevný soubor a můžeme si jenom fajfkovat, co už máme hotovo. Tak. Teďka, jak vlastně Prokopovi dáme ten štos papíru s těma statistikama, aby měl na čem stavět. Máte v podstatě 3 možnosti, asi nepůjdu moc do hloubky. V podstatě buď mu dáte CSV export z Google Ads nebo jakýkoliv. Nemusí to být jako otravné, můžete si vytvořit jednu šablonu na exporty z Google Ads a využívat to opakovaně. Pak můžete využít MCP napojení. Já s tím pracuji celkem často, protože my máme interní MCP server v rámci naší firmy, ale žere to celkem hodně tokenů. API napojení taky. Tam je problém, že vždycky musíte nechat Prokopa napsat konkrétní skript, co všechno má vytáhnout. A kdybyste potřebovali něco změnit, například i časový období, tak zase musíte jenom upravit ten skript. Tady mám nějaký detailnější srovnání. Super, pojďme dál. Tvorba prezentace. Já se přiznám zcela upřímně, že se mi ještě nepovedlo udělat nějakou prezentaci, kterou by mi na první dobrou schválili na kreativním. Ale s čím si dokážu velmi pomoct, že taky na začátku dám přesné instrukce, jak by Prokop měl tu prezentaci dělat. To znamená, popíšu barvy, které používám, tam dám logo a tak dál. Taky si můžete pomoct nějakýma frameworkama na zpracování informací. Já často používám framework STAR. Tak. No a to je v podstatě všechno. Máme všechno, máme hotovo a můžeme se teďka podívat na výsledky. Tady jsem dal nějaký příklady z reálných auditů, tak se nezlobte, že to je všechno zablurované. První příklad, v podstatě si představte, že dostanete účet, ve kterým máte 50 konverzních akcí a teďka se v tom musíte nějak vyznat. Tak já jenom řeknu, hele Prokope, tak se podívej na tyhle všechny konverze, dej mi nějaký URL, kde si myslíš, že se odehrávají tyhle konverze.
dej mi nějaký popis, co myslíš, že znamenají. A namapuj mi ty názvy, které se liší napříč systémy, abych věděl, že se jedná o tu stejnou konverzi. Takže tohle to vám udělá easy peasy. To samé s kampaněma. Máte například klienta, B2B, 5 produktů, 5 různých segmentů, každý má Performance Max, vyhledávačku, Demand Gen, všechno možný. Tak si můžete udělat takový jednoduchý přehled, kde se prostě na první dobrou v tom vyznáte. S-Click, stejný případ, B2B klient optimalizuje S-Click. Máte tam jednu hard konverzi, dalších 5 soft konverzí. Abyste se v tom nějak vyznali, tak si musíte stáhnout ten otravný CSV export a složit si to nějak zkoumat. Co je za mě lepší, takže naučíte Prokopa jednou, jak má zpracovávat ty data a on vám úplně v pohodě udělá zase takový jednoduchý přehled, který můžete vlastně použít na audit. Analýza vyhledávacích dotazů. Je to, neříkám ani klíčových slov, protože teďka spíš analyzuju vyhledávací dotazy s příchodem Broadmatche, AI Max, co dalšího, tak už ty klíčové slova nic moc neznamenají. Tak, půjdeme dál. Klidně si můžete jednotlivé segmenty rozpadnout do nějakých specifických, podle specifických intentů, zobrazit si tam všechno, co potřebujete. Můžete si udělat přehled na klíčové slova, na quality score. Jasně, vidíte to všechno v systému, ale tohle reálně máte na pár kliků a už máte i hotovou vizualizaci. No a teďka mě ještě napadne, že vytvářím report v Looker Studio, v Data Studiu, a chtěl bych si udělat custom dimenzi a rozdělit si všechny ty kampaně do nějakých skupin, udělat si v tom pořádek. Jenomže Prokop už ví celou tu strukturu, ví, jak je to postavené, tak mi jednoduše napíše prostě funkci za 1 minutu. Takový krásný meziroční přehledy, strašně rychle. Nebo vizualizaci jednotlivých geolokací. Konverzní poměr, CTR a tak dále. Další vizualizace, kterou můžete rovnou použít do prezentace a co je na první dobrou pochopitelné pro klienta, do čeho jako hodně investuje. Tady na tom příkladu jsem se třeba snažil popsat, že každý 16. proklik z non-brandových kampaní je reálně brandový, tak mi to udělalo takovou infografiku. Tak to samý. A můžete klidně nechat Prokopa, aby vám napsal konkrétní doporučení, co byste měli udělat jako první quick wins pro konkrétního klienta. No, takže je to takhle všechno, takhle máme hotovo. Všechno, co jsme na to použili, byl ten framework, takže v podstatě musíme jenom nakrmit ten algoritmus dobrýma datama. Můžete si jít odpočívat, dokud Prokop pracoval. Nebo se naučte dělat halušky, naučte se slovenskou hymnu 16krát, anebo se podívejte na svatého Antona. Kdybyste se rozhodli těch 6 hodin využít na cestu do Prahy, tak se dostanete zhruba do téhle obce odsud. Tak, moc děkuju. Tohle je za mě všechno. Kdybyste chtěli, tak nás sledujte jako agenturu v MyRachimu. To je platforma, kde se snažíme budovat PPC komunitu. Po naskenování tohohle QR kódu se tam dostanete. Děkuju. Máte někdy nějaké otázky?